Tak pojďme postoupit v naší tady mini apce dál. Co teď vlastně potřebujeme udělat? Tak, my už tam máme, já to ještě tak vemu úplně od začátku, Ctrl F5. Tak, David, Ron, Harry. Všichni se pošlou, mají IDčka, super, dáme vypsat. David, Ron, Harry se vypíše, super. Jejich IDčka vypisovat pochopitelně nepotřebuje, protože ten návštěvník vidět nemusí. No a teďkon jde o to, že když kliknem, tak se nic neděje. A právě to teďkon budeme muset vyřešit. Takže pojďme na to. A my půjdeme do functions, do těch funkcí, a tady máme to generate HTML structure. A tady si vlastně tvoříme to tlačítko. Takže tady my jsme vytvořili tlačítko a připíchli jsme ho do toho nového divu. A potom jsme vzali ten span, naplnili a taky jsme ho připíchli k novému divu. Tak tady pod to, a teď takhle možná tady dám víc řádků, si pojďme zase vzít ten button a pojďme na něj připíchnout event listener. A to bude kliknutí. Takže function. Teď si myslím, že tady zase ten event potřebovat nebudeme, jo? Ale klidně se ho sem můžeme napsat, i když ho potřebovat nebudeme. Takže teďkon si vypíšeme do konzole test. Takže jestli to všechno funguje, test, tak po druhý test, po třetí test. Super. Takže už zachytáváme kliknutí. OK. Dobrý. No ale my nechceme vypisovat jenom nějaký test. My bychom chtěli odstranit ten prvek z toho pole, že jo. No a tak, ale aby jsme odstranili prvek, tak zase nebylo mi na to dobrý tady někde si udělat nějakou malou funkcičku a potom jí sem teprve nacpat. Tak pojďme na to. Zase, já si tady dám komentářík, ať víme. Podle ID najdeme index daného jména a pomocí splice ho odstraníme. Ano, splice, možná, já nevím, jestli jsme si splice ukazovali, ale to je jedno, jdeme na to. Ukážeme si. Takže uděláme si konstantu, nebo let, to už je na vás. Remove, note jsme měli, poznámky byly předtím, že jo? Remove names, třeba. Tak. A teďkon, když dáme remove names, to bude teda název, jo? Takže tady teďkon dáme function a teďkon jde o to, že do té function my budeme potřebovat poslat vždycky to IDčko toho Davida, Harryho, Rona. No, a podle toho IDčka, když se podívám, tak podle toho IDčka já potřebuji identifikovat, já potřebuji říct, hele, ten David má IDčko 6FF blablabla až A74, tohle je jeho IDčko, a já potřebuji identifikovat, jaký je to index, že je to třeba nultý index. Ano, to je teďko naším cílem. Takže já si napíšu index a sem budu chtít, aby se identifikoval ten index. Takže co my uděláme? Já tady v tomto případě, já to udělám ještě tak natvrdo, že vemu přímo ty names, jo, to znamená to, co vlastně tady vytahujeme z toho local storage, mohli bychom to udělat zase obecně, jo, že tady vlastně dáme něco, jo, třeba IDčko a zatím by mohlo být, já nevím, prostě třeba zase my names a to my names by mohlo být tady. Jo, tak ať to ale nekomplikujeme, já si to hodím jako names a řeknu, hele, find index, jo, to je moje metoda, find index, takže najdeme index a teďkon zase uvnitř je function a teď zase v tom names, jo, zase máme nějaký pole objektů, tak já si z něj zase, jo, tohle to funguje tak, že zase ono to veme ten první řádek, jo, takže já se uložím jako name want to check, jo, takže jméno, který chci zkontrolovat. Tak a já se budu ptát. Řeknu, hele, vrať mi, prosím tě, to jméno, který chci zkontrolovat. Jo? Ale v tom jméně, který chci zkontrolovat, je celý tenhle ten řádek nejdřív. Takže David i to IDčko. Takže já řeknu, hele, vem to jeho IDčko. A zjistí, jestli se to rovná tomu IDčku, který posílám do té funkce. OK? Tak.
No a teďkon my tady, kde to máme? Jo, tady. Tady můžeme to remove names zavolat. A teďkon jak my ho budeme volat, tak my jsme řekli, že do něj budeme posílat IDčko. No a když do něj budeme posílat IDčko, tak jaký je to IDčko? No tady jako takhle, když se jede, že jo, tak máme to generate HTML structure, to je součástí té funkce. No a to IDčko bude to tohleto, jo? Že jo, tady bude to one name, protože si vemte, že do to generate HTML structure jde co? Do té generate HTML structure jsme poslali, vždycky tady posíláme nějaký to jedno jméno, že jo, je ten jeden objekt. Takže já vlastně řeknu, hele, vem to one name, no a vytáhni z něj IDčko. Jo, nechceme first name, ale chceme to IDčko. No a je to. Takhle je to v pohodě. A teďkon si vemte, že tady, my teďkon ještě musíme říct, dobře, dejme tomu, že my teda, jo, tadyhle se, ono se to prostě zavolá, to generate HTML structure, a jakmile se to generate HTML structure zavolá, tak my na ten button, jo, tady vymazat jméno, teď dáme ten event, to kliknutí, jakmile se klikne, tak řekneme, hele, odstraň, nebo zavolej tuhle tu funkci, pošli do ní OneName ID, to znamená, že se do ní pošle jako první, se, když se klikne tadyhle na Davida, tak se tam pošle 6 ff, drdrd, takže to 6 ff, drdrd, je tady, a já se ptám, jo, zjistí mi index toho, na který jsem kliknul, to znamená, jestli to tadyhle, to IDčko, to 6FF, 1, 2, 1 a tak dále, jestli se shoduje, jo, s tím, co proběhne těmi names. Names jsou všechny ty tři řádky, on takhle projede zase, jo, takže, do toho, takže z toho names to vytáhne Davida a jeho IDčko, uloží to sem a ptáme se, je to David ten, u kterého jsme klikli? Shodujou se ty IDčka? Jestli ne, tak jede znova. A veme Rona a jeho IDčko a zase. Jo, takže tadyhle je Ron a jeho IDčko, takže to veme Ronovo IDčko a tady je zase to IDčko, na který jsme klikli. A on se ptá, shoduje se to? Jo, a pokud ano, tak to vrátí jeho index. To znamená, buď to vrátí 0, 1 nebo 2. Tak doufám, že je tomu rozumět. Takže console log indexy pojďme zkusit. Tak a teď nevím, jestli bychom to neměli udělat úplně od začátku, jestli nám to bude všechno fungovat. Jo, vidíte jo. Jo, dáme vymazat jméno, tak mi to píše, hele, David má index 0. Kliknu na vymazat jméno u Rona, tak to vypíše, Ron má index 1. Vymazat Harryho, Harry má index 2. Což nám sedí, takže super. Takže už jsme převedli ty IDčka na index. A my jenom musíme říct, že ten index, na který jsme klikli, to znamená, předpokládáme, že klikneme, já nevím, třeba na Davida, tak tady v tom indexu se uloží 0. No a když je tam nula, tak my potřebujeme říct, vy máš z toho local storage tuhle tu nulu. No, vím, že tohle už je trošku složitější. Takže já se budu ptát, pokud ten index, to, co má v tom indexu, je větší než minus jedna, co to znamená? To znamená, že tohleto find index vám vrací nulu, jedničku, dvojku, trojku a tak dále, když je úspěšný a najde to skutečně. A když to nic nenajde, no tak to vrací minus jedničku. Takže pokud ten index je větší než minus jedna, tím si ošetříme, kdyby se nám náhodou stalo, což by se nám tady asi stát nemělo, že bychom klikli na, já nevím, Rona a ono ho to tady nenašlo, což je trošku divný, ale jo, tím to prostě ošetříme obecně. Tak řeknu, hele, vem ty names, se kterým asi tam hrajem, zase mohli by se to names dát jako obecně, a to dám takhle natvrdo, a dáme splice. Jo, kdybychom si našli splice, tak vlastně já řeknu, hele, v tom names najdi ten index, což bude u Davida 0, a teď říkám, kolik těch prvků mám odstranit, a já řeknu 1, to znamená toho Davida. Jo, tady nám stačí jednička. Jo, takže takhle funguje splice. Vy mu řeknete, vem tohleto pole, najdi tam index, to má třeba 0, takže on to najde tady toho Davida a řekneme mu, kolik prvků odstranit. Takže když dáme 1, tak by se měl odstranit David. Kdybychom tady napsali 2, tak by se odstranil
David i Ron. Jo, a nám stačí jednička, že jo, vždycky ten, co najdeme. Tak doufám, že je to pochopitelné, tak můžete si do Google zadat JavaScript splice a ono vám to vyhodí zase tu to MDN, Mozilla Development Network, a tam si to můžete přečíst, jsou tam i příklady. Tak a když se jako zkusíme teda podívat, jak by to mohlo fungovat. Zase CTRL F5. Tak, teďkon dáme Davida, uložíme. Jo, je tam David, dáme Rona a dáme Harryho. 3 křídečka, super. Vypiš, David, Ron, Harry. Tak, a teďkon já kliknu třeba na Rona. Ale vidíte, že u Rona se nic nestalo. Ten Ron tady pořád je. V čem to je? V čem je ten problém? Problém je v tom, že my jsme řekli, že se to má odstranit. A ono se to jakoby odstranilo, to jako jo, ale my jsme to odstranění zase neuložili do toho local storage. To znamená, já bych potřeboval tady znova vlastně ty names jakoby vzít a uložit do toho local storage. Jo? Takže jak to uděláme? Jak bychom to zase uložili? Já se jasně, mohli bychom napsat jako to local storage, set item a tak dále. A nemáme tady na to náhodou někde funkci už? Tohleto, save names? Jo, protože to vlastně vždycky veme, jo, set item slouží pro vytvoření, ale i pro upgradeování, takže veme to names a zase to, co do něj pošleme, jo, to one name, tak to se převede na string a jo, přes tu vrátnici a uloží se to, nebo upgradene to ten names. No tak to můžeme použít, ne? Takže tady by se to mohli. Jo, já tam natvrdo takhle napíšu prostě ty names. Tak, a teď se ukáže, jestli nám to bude fungovat. Tak, David, Ron, Harry. Klikneme, David, Ron, Harry, super, vypiš, David, Ron, Harry. A kliknu na Rona. Ron nám zmizel, super. Ještě se to neupgradeuje, nebo neupdateuje tady, jo, ale to nevadí. Kliknu na Harryho, ale vymazal se i Harry a zůstal nám David. Super. Takže to my jsme měli. Wow. Takže doufám, že tomu bylo aspoň trošku rozumět. Že jsme si, nám jde vlastně o to, aby se pochopili hlavně ten princip. Když to budete někdy potřebovat, tak se mrkněte do učebnice, do nějakého postupu, ale hlavně nám jde o to pochopit aspoň maličko ten princip, na kterým se to zakládá. Tak jo. Takže jenom zopakuju, co jsme udělali. Na button jsme přidali event událost kliknutí, jakmile se sklikne, tak se spustí tyhle ty dvě funkce. První je odstranění, takže jsme do něj poslali IDčko. To IDčko je tady, jo, pošle se tady vlastně, jakoby to tady místo toho IDčka se doplní, když klikneme třeba u Davida, tak se tam doplní jeho IDčko, toho Davida. A tady vlastně my se ptáme, tady to veme všechny ty jména, je to vlastně takový cyklus, kde to hledá a porovnává vždycky IDčko všech těch Davida, Rona i Harryho a porovnává to s tím IDčkem, u kterého my jsme klikli. Až ho najde, tak to vrátí index, takže u Davida by to byla 0. No a pokud 0 je větší než minus 1, takže vlastně je to jak řečeno, bylo něco nalezeného, 0, 1, 2, 3, 4, 5, no tak vem ten index, najdi ho tam, jo, tu nulu, což znamená najdi toho Davida a ten jeden prvek odstraň. To dělá to splice. Jo, a odstraň to v těch names. Hotovo. Tak jo. Takže super. Tohleto bychom měli. No a v následující videu se ještě musíme teda zkusit, jak upgradeujeme tohleto zase zpátky sem. Jo, to znamená, aby vždycky, když se v tom local storage něco smaže, tak aby se to smazalo i tady při tom výpisu.